Kam jdem? Já jdu pryč. Hashtag nouráž. Hashtag miss. Hashtag miss again. Hashtag miss again. A já tady hezkáme tě nedali. A prostě ty fakt fakt vyběhl. Počkej, no už to přestalo. To jsem nějaká kurva, a co já jsem nějaké strašidlo. Ale, vy budu se prasíček. Já jsem prasíček. Já jsem prasíček.